1. října se otevřelo infocentrum Hradec Králové, které vzniklo rekonstrukcí prostor v sousedství Muzea východních Čech. Infocentrum bude poskytovat služby občanům města, ať už půjde o předprodej vstupenek, informace o hromadné dopravě či pozvánky na kulturní a společenské akce. Součástí infocentra jsou i konferenční prostory, místo přátelské rodině či dětský koutek. Vysoká úroveň prvorepublikové architektury v Hradci Králové se otiskla i do vývoje města ve druhé polovině 20. století. Několik hradeckých realizací z této etapy stojí i dnes za pozornost. V první řadě jde o citlivé provedení bytové zástavby v Labské kotlině nízkopodlažními bytovými domy, kterou navrhli Josef Havlíček a František Bartoš. Ze solitérních staveb se dobovému průměru vymyká například tranzitní telefonní ústředna na břehu Labe, jejímiž autory jsou Václav Aulický a Jindřich Malátek. Zaujme také obchodní dům Don na Gočárově třídě. Jehož plášť se téměř obešel bez okenních otvorů. Ze sídlištních projektů jmenujme ty nejvydařenější. Labskou kotlinu 2 a Malšovice jich. Klicperovo divadlo vás zve na své nejbližší premiéry. Inscenace her Periferie a Srpen v zemi Indiánů.